Takže čau, já jsem Hany a já vás vítám u dalšího videa a dneska je to, co jsem dostal k Vánocům, takže já myslím, že se můžeme jít vrhnout na to. Takže první věc je tady takhle sada vlastně, nebo sada, jsou to dvě věci, vlastně voňavka, nebo deodorant, no. A normální sprcháč, takže tak. Za co jsem rád docela, protože voňavky mám docela nouzi. Jako další jsem dostal jako takovýhle ořezávátko normálně se smajlíkem prostě. Prostě normálně ořezávátko, no. Jako další jsem dostal kopu petard, nebo petard, nejsou to všechno třeba petardy. Mám tu nějaký bouchací kuličky dvoje, no. Ty, co jsou její. Tyhle normální. Potom jedny velký, potom pět kusů včel, tři kusy čmeláku a tři kusy fontánek. Ještě jsem měl 20 pirátů, ale to už se trošku vybouchalo, hehe. Dále trošku legrační peněženku, která je vážně hustá. Tuhle čepici jste mohli vidět ve videu vlogy #5. U taťky jsem ji dostal, myslím, že jste mi ji mohli teda vidět snad. Tak, hvězdičková. Ano, prostě je to taková ta ponožková, je fakt super. Jako další tu mám kartu BIP, ale já ji nechci moc ukazovat, protože přece jenom je to normální platební karta, takže to je ukazuju jen takhle. Potom jsem dostal hodně oblečení, takže to teď uvidíte, ale je toho vážně dost. Takže já to tady natáčím nějak ze zhora, snad to bude dobrý. No, tak to asi ne. Takže teď to je asi dost nestabilní, protože jsem to tady nějak to. A mám tu džíny od Peppers, takže já asi nebudu ani moc rostlo. Normální džíny prostě. Ty krása, doufám, že už tohle snad půjde. Možná to bude se trošku třást, takže se to omlouvám, ale jako další jsou takovýhle tepláky. Jsou hezký, takhle mají na těch kolenou tohle, takže tak. Zase už to padá. Jako další je tu takováhle mikina Russell Athletic. A takhle je to nějaký křídla a tak. Potom to je takovýhle tričko. Mně se líbí tady to, ta hvězda, tahle. Protože je to hrozně takový hustý. Dál takováhle super mikina. Je úplně taková ta flísová, je vážně super. A je mi dobré úplně, takže ta je výborná. Tam dostal ještě takovýhle pyžamo, takový zeleno-modrý. Nechce se mi rozbalovat, protože bych to pak musela skládat. No ale možná, že vám to ukážu nějako. Ježišmarja. No, takže tak nějak. Potom tu je takovýhle, jakoby podobný do pyžama, ale úplně v modré barvě. Ale to je ještě dokonce zabalené, to už jsem ani neskoušel. Takže tohle je teda z těch hmotných věcí všechno, nebo z těch věcí. Prostě a potom jsem dostala ještě peníze, protože tohle je vždycky, jakoby. Nebo i minulý rok jsem je chtěl, protože to je takový, že já si pak na něco vzpomenu prostě a chci, že jo. A jenom, ježiš, ale to bych mohla, no sakra, jenom žádnou to teď nemám. Takže já si vždycky přeju většinou teď peníze, protože je to super, můžu si koupit, co chci, a takže jsem si ještě nějaký dal na tu VIP kartu, takže super a tak. Takže tohle už bude teda všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nám dát like a odběr určitě. Dneska je 28. myslím. Ne. 9. A jo, 29. A dneska ještě pojedeme nakupovat do Penny, takže petardy. Super, protože já s tímhle bych se asi moc nevystačil. A takže 29. a zrovna máme Silvestr. Ale teda, mohli bychom do toho nového roku vlastně dát tu stovku. Prosím, prosím. Jo, takže tohle je teda všechno. A ajojky.